úplně nechci mluvit o tom, co si odnášíme jako škola, protože se o tom s kolegy teprve chystáme bavit. Ale co já si odnáším z té distanční výuky, tak to určitě je pocit, že bylo na nás hodně vidět v tom smyslu, že to, co někdy si myslíme, že se ve třídě děje u žáků, tak teď se někdo ukázalo, že je vidět, že se neděje. A myslím si, že si toho máme být vědomi, máme si to připomínat a máme to prozkoumávat, proč to tak je. A ideálně mým pohledem by bylo, abychom to přenesli do té celé školy a abychom třeba změnili svoji výuku takovým způsobem, aby opravdu všichni žáci v té hodině byli přítomni, probíhalo v jejich hlavách učení a vedlo to k jejich zlepšování. A jmenuji se Ivoš Mikulášek a pracuji jako ředitel na základní škole v Dobrodíně, která už téměř 8 let spolupracuje s projektem Pomáháme školám k úspěchu.